Pokud se aspoň chvilku pohybujete ve světě counter tak určitě jste slyšeli jméno Sparkles. Je to největší CSGO YouTuber hned po anomalím, dělá to něco málo přes 10 let a je taky jeden z mála, který mu se kdy povedlo za celou historii counter otevřít AVP Souvenir Dragon Lore a to ve Factory New. Jen tak pro vaši informaci, tenhle skin se aktuálně prodává za něco málo kolem 420 tisíc amerických dolarů, což je plus minus 10 milionů korun. No každopádně, tenhle náš pán Sparkles opět přepsal CSGO historii. Byl by se moc rád, abyste jí odběr s vrnečkem, teď dělám dvě videa, které jsou nabitý informacemi každý den a jak se říká, je to zdarma a kdykoliv to můžete zrušit. Jelikož pokud nepočítáme bognutý karambit, tak otevřel druhý nejnižší float na celém světě z 10 miliard skinů. Pokud byste to chtěli konkrétně, tak je to rank 1 co se týče a mluvíme tady o PP Bison Embargo.